Den a Lori spolu nechodí jen kvůli sexu. Za dva dny už budeme spolu. Ale taky kvůli chemii. Čeká nás moře, měsíc, hvězdy. Mm-hmm. Nikam nejdu. Musím se učit na opravák. Ty žartuješ, Denny. Jednou měl štěstí. Krásné dívky jsou nerady zklamané. Děkuji vám, pane, říká se o vás, že jste tvrdňas, ale já jsem viděl, že jste výborný chlap. Ale chytnout její letadlo, to už bylo horší. A Denny teď hledá. A přitom se mu smůla lepí na paty. Miluješ tu dívku? Já, příšerně. Dělá to tím nejhorším způsobem. Tati, já jsem viděla Dennyho, je na tom člunu. Tam je moje děvče, tam na přídi, na pravoboku, onem. Vezmeme je steč. Hej, Denny, právě si to prošvihl. Hej! Ale když... Co pak někdo, třeba takováhle fešanda, stojí za takové cestování, za tolik potíží. Nechytíme nikoho, já měl teď být na nějakém rajském ostrově a ne v nějaké krysí díře s takovým bezohledným surovým šupanem. Za tolik starostí a problémů. 6 let dostaneš. Mluví tady v této díře někdo anglicky. Nebo za tolik munice. John Cusack. Říkají mi pan tvrdohlavý. Robert Loggia. Takže ve filmu Zběsilá honička. Co pak se mi ještě přihodí? Ha! To, co by pro lásku nikdo neudělal, to tenhle chlapec udělá. Tene! Uvidíte na kazetách společnosti Intersonic. Rychle!